Vyjeďte po pravý, pravo volný. Zablokoval si přední pravou. Zajelza, 1.24. Pravačka obsazená, po pravý už to máš volný. Kára vlevo, po levý už to máš volný. Třetí sektor je 3,0 sekund ve ztrátě. No to za tebou má čas kola, 1.33,72. Máš palivo už jen na 5 minut. První sektor je 0,7 ve ztrátě. Čas kola auta před tebou je 1,27,10. Potřeboval si půlku paliva. Druhá pozice. Jsi 0,2 ve ztrátě ve třetím sektoru. Tempo v prvním sektoru máš dobrý.
až studený. Málo paliva. V tomhle kole zajeď do boxu. Devatenáct minut. Připrav se. Za tebou se zvětšuje. Teď je 4,1. Studený.
na 24,88. Moje tempo ve všech sektorech je dobrý. A teď to udrž. Zbývá 15 minut do konce. A teď to udrž. Tohle bylo nejrychlejší kolo. Máš to za 1,23,42. Jsi ve vedení. Mezera mezi tebou a... Za tebou se zvětšuje. Teď je 18 sekund. Moje tempo ve všech sektorech je dobrý.
asi nejrychlejší. Čas kola byl 1.24,92. Moje tempo ve všech sektorech je dobrý. OK, Slavo. A teď to udrž. 10 minut do konce. Ujel si půlku závodu. Palivo je v pohodě. A teď to nestrať. V tuhle chvíli si nejrychlejší. Máš to za 1.25,52. Poslední kolo bylo 1.24,15. OK, Slavu, spotřeboval si půlku paliva. Zablokoval si přední pravou. Dělal si to za 1.24,81.
24,17. Moje tempo ve všech sektorech je dobrý. Tohle bylo perfektní.